Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Vítám vás u dalšího dílu série Úspěchy a neřesti našich panovníků, kde se dozvíte i to, co vám dějepisy běžně neřeknou. Dnes v naší české historii zabrousíme spíše do polské historie. Jo, docela neobvyklé, ale nebojte, stále to souvisí s českými panovníky. Podíváme se totiž na významného polského panovníka, již čtvrtého Boleslava, který u nás ale moc dlouho nevydržel. Proč? To už si hnedka řekneme. Boleslav se narodil jako syn prvního polského knížete Měška a jeho manželky z přemyslovského rodu Dobravy, jež byla dcerou knížete Boleslava, tedy bratr knížete Václava. Matka však zemřela, když mu bylo pouhých 10 let, a jeho otec se tak znovu oženil. Ze sňatku vzešly dvě děti, které otec více upřednostňoval v nástupnictví o trůn než Boleslava. Po otcově smrti se však Bolek sám ujal trůnu. Nevlastní matku z bratry nechal vyhnat a možné představitelé opozice zase oslepit. Během vlády si počínal nesmírně dobře a rozšiřoval svou říši až k dnešní Ukrajině. Když v Čechách tedy nastal zmatek o nástupnictví trůnu, Boleslav se toho nebál využít a dosadil tam Vladivoje, poté Boleslava III. A nakonec i sebe. Měl dvě výhody. V Čechách byl velmi vítaný, protože po kruté vládě Boleslava III. Si všichni mysleli, že už horší panovník nemůže nastoupit. A navíc byl přímý potomek Přemyslovců. Mělo to však háček. Němci si totiž zvykli na udělení Čech v léno a žádali o to i Boleslava. Ten však odmítl a Němci proto zaútočili a dosadili tam Jaromíra. Boleslavovi tak zůstala alespoň Morava, avšak tu mu vzal pro změnu kníže Oldřich. V Čechách tedy moc nepochodil. Po vypuzení z Čech se tak dostal do konfliktu se svatou říší římskou. Jsou to Němci, pokud byste to nevěděli. Který trval dlouhých 16 let. Avšak Boleslav z toho nakonec vyšel jako hrdina a vítěz, když s císařem podepsal mír. Navíc po smrti papeže Benedikta VIII., který Poláky tak v lásce úplně neměl, začal vyjednávat o královský titul, kterého se i nakonec dočkal. Stal se tak prvním polským králem. Bohužel se ho užil pouze 2 měsíce, když ve věku 59 let zemřel a navíc nebyl dědičný, takže taky žádná sláva. Avšak vláda Boleslava Chrabrého je dnes v Polsku vzpomínána jako doba rozkvětu jedné z nejvýznamnějších říší tehdejší Evropy. A ještě nějakou dobu určitě bude.